Čau, když vám řeknu, že do dnešní epizody jsem dostal na vyzkoušení tiskárnu, asi vám to nebude znít moc atraktivně. Ale když vám řeknu, že se jedná o tiskárnu, kterou by vám schválila i Greta Thunbergová, no dobře, ta pouze v případě, že by přihmouřila obě oči, tak to už zní trošku zajímavějc, co? No dobře, to moje tvrzení na začátku je hodně přehnaný tvrzení. Co jsem se tím snažil říct, je to, že tahle ta tiskárna od Epsonu L3110 má několik vlastností, které jsou ekologičtější verzí toho, na co jsme běžně u tiskáren zvyklí. Epson tímto kompaktnějším strojem tedy cílí na lidi, kteří chtějí šetřit. A to nejen životním prostředí, ale taky svoji peněženku. A jak to teda celý funguje? Epson si uvědomuje, že to, za co lidi často utrácí, když mají tiskárnu, jsou právě inkoustové kazety. Proto do tohoto svého modelu vložil kazety permanentní, který po vyčerpání nebudete vyhazovat ani jinak likvidovat, ale doplníte je dalším inkoustem. A ten vezmete kde? No, najdete ho v krabici s tiskárnou, v takovýchhlech tubách. V balení najdete dvě černé barvy, jednu modrou, jednu žlutou a jednu červenou. A ty vám vydrží zatraceně dlouho. Výrobce udává orientační čísla, a to 8100 černobílých listů nebo 6400 barevných listů. Což by měly být zásoby na nějaký zhruba 3 roky. No a když tohleto video okoříme ještě trochu matiky, tak nám to vychází na nějakých 6 až 7 stránek denně právě po dobu 3 let. No ale každopádně tyhle ty počty se musí brát fakt jenom orientačně. A takhle snadný je inkoust doplňovat. No a až vám za několik měsíců inkoust dojde, tak ani v jeho ceně není háček. Tu by s dalším inkoustem seženete za pár stovek a vydrží vám další hromadu měsíců. Takže vlastně ve výsledku vzniká daleko méně odpadu než v případě jiných tiskáren. A to je přesně ten důvod, proč jsem v úvodu tohletoho videa mluvil o ekologii. No, Greta se na mě opět začíná trošku mračit. Jasně, on provoz tiskáren už sám o sobě je dost neekologický, ale když dostanete možnost ty dopady snížit, tak proč to neudělat? No a co tiskárna umí? Jedná se o jednoduchý zařízení 3 v jednom, takže krom tisku si můžete vesele kopírovat nebo i skenovat. Daní za jednoduchost je ale absence displeje a jakýchkoliv možností nastavení přímo na tiskárně. Nelze tedy například bez použití počítače nastavit kopírování několika kopií najednou. A na tisk přímo z SD karty taky můžete zapomenout. Co ale možná v trošku víc může zamrzet, je to, že v balení nenajdete žádný USB kabel, ačkoliv tiskárna připojení přes USB nabízí. Takže pokud se rozhodnete si tuhletu tiskárnu koupit, rozhodně nezapomeňte si do košíku přihodit právě i jeden USB kablík. Na krabici je to sice napsaný, ale podle mě je to škoda. A nebo možná je to další ekologický krok ze strany Epsonu. Něco ve stylu, ale třeba zákazník, kdo má už jeden kabel má, tak proč bychom mu měli spát další? Ale kdo ví, každopádně já naštěstí doma jeden USB aha. Tak ani já doma ani jeden USB kabel nemám. Tak musím jít nějaký koupit. Jako takhle, ono to není nic hroznýho, ten kabel seženete za pár šupů, ale jeho absence fakt zamrzí. USB kabel je totiž jediný způsob, jak připojíte tiskárnu k počítači. Žádný bezdrátový připojení totiž tiskárna nenabízí. A to je fakt škoda. Po připojení tiskárny k počítači si ze stránek Epsonu stáhnu ovladače a software, díky kterým mohu tiskárně zadávat úkoly. Trošku jsem měl problém se zprovozněním na MacBooku, ale Windows se s tiskárnou rozuměl bez problémů. A když jsem si zkusil něco vytisknout, tak kvalita tisku není taková, že byste si řekli wow, ale pro domácí obyčejné tisknutí je naprosto dostačující. A navíc, pokud chcete tisknout bez rámečku, tak díky tiskárně můžete tisknout i bez rámečku. Takže, abych to tady nějak uzavřel. Tiskárna Epson L3110 na mě působí jako tiskárna s naprosto základní výbavou. Nějaký extra funkce od tohletoho stroje očekávat nemůžeme. Ale to bych tiskárně vyloženě nevyčítal. Tiskárna si na to nehraje. Nějaký extra funkce pro spoustu lidí možná nemusí být zajímavý a proto za ně nechtějí ani připlácet a to je právě ten důvod, proč pro spoustu lidí i tenhle ten kousek může být zajímavý. Mně osobně na téhle tiskárně chybělo snad jenom pořádně to připojení přes Wi-Fi, protože to je něco, na co jsem zvyklý a bez čeho se neobejdu. A jenom lehonce vyšší pořizovací cena u téhle Epsonky je vykompenzovaná tím, že následně pak už tisknete skoro zadarmo. Samozřejmě jenom
obrazně řečeno. Úplně zadarmo to samozřejmě není, ale oproti jiným tiskárnám je to fakt jenom za pár šupů. No a teď už mi chybí jenom poděkovat. Takže díky za sledování dnešní epizody CZC versus Adishow. Budu se na vás těšit zase příště, pravděpodobně za týden. Do té doby můžete nahodit odběr kanálu CZC, popřípadě podívat se na nějaký jejich nový video. Mějte se, čau.